Vážení diváci, vítám vás v DVTV studiu. Já jsem Jan Konečný, tohle je Stanislav Vosolsobě. Jsme z katedry experimentální biologie rostlin a Standa Vosolsobě konkrétně z laboratoře hormonální signalizace rostlin. Koukal jsem, že v České republice je 37 lidí s příjmením Vosolsobě. Jak řekneš nám něco o svém jménu možná pro začátek? No tak jméno, zjistil jsem, že to jméno pochází někde z jižních Čech, údajně z Mlýna, někde u Jindřichova Hradce, takže tam je kořen toho jména. Dokonce mapička říká, že jich je nejvíc. Jméno Vosolsobě, takže skutečně stále tam rod Vosolsobě, tam je nejkoncentrovanější, potom samozřejmě v Praze a pak je roztroušen různě po republice. A ty se tedy zabýváš vědou. Máš krásný H-index 10, který v naší branži je podle mě docela slušný. A částečně tě vidím v laboratoři, ale částečně děláš i nějaké digitální věci. Považuješ se za digitálního nomáda? No, tak ten termín digitální nomád evokuje, že je člověk takový kočovný, neukotvený. Já bych spíš o sobě řekl, že jsem takový digitální venkovan nebo něco na ten způsob, protože necítím se, že bych byl zcela fluidní a prostě někde jel na druhý konec světa, tam pracoval v nějaké kavárně, pak zase jel úplně jinam. Mám několik míst, zejména v Čechách, ale i různě ve střední Evropě a tak, které považuji spíš za svůj jaký rozšířený domov. Takže sice se hodně pohybuju, ale úplně bych to necharakterizoval jako to čisté nomádství. Spíš prostě za svůj domov považuji mnohem širší krajiny, než je třeba jedno místo. Ale zároveň i mám několik míst, kde pobývám častěji, třeba v Novohradských horách, kde máme chalupu, a potom bydliště současné mám v Turnově, takže tam i máme třeba zahradu, takže já rád prostě rostliny nejen zkoumám v laboratoři, ale prostě i prakticky třeba na zahradě a tak. Jako třeba tady zrovna. Jako třeba tady, tak to je ukázka vlastně z mého nomádství, by se dalo říct, kdy vlastně já během doktorského studia jsem se rozhodl, vlastně s ženou jsme se rozhodli, že nechceme být v Praze, a tak jsme se přestěhovali z Prahy pryč, nejdřív do jižních Čech, pak do severních Čech, a v podstatě mě nevyhovuje trvale sedět v laboratoři, tam přijít ráno v 9, pracovat tam do 8 večer a pak jít domů. Mnohem radši jsem víc v kontaktu s tou přírodou, takže třeba i v zimě. Třeba i v zimě, a tady na fotce i žena, která se živí vlastně jako malířka, kreslířka, takže díky tomu, že oba máme vlastně takovéhle volné povolání, tak můžeme vlastně být kdekoliv. Takže když jsem si pořídil počítač, co vydrží trošku díl nabitý, tak jsem zjistil, že vlastně nemusím sedět ani doma, ani v laboratoři, vzít počítač a sednout si někde prostě do terénu a tam dělat tu svoji práci a přitom vlastně se dívat kolem sebe a získat třeba nějakou inspiraci z toho, co vidím, když jsem vlastně v přírodě celý den. Z těch biologických témat těch asi bude ještě více. Fascinace přírodou určitě. Tam celý den třeba i sedíš? Jo, jako v podstatě, když takhle jsem přijel tady na stráň, svítilo sluníčko, tak jsem se tam rozložil počítač, pracoval jsem a v podstatě od rána do večera, a typicky je to někdy ve všední den, kdy vlastně kolem je naprostý klid, nechodí tam turisti ani lidi, tak člověk jenom vnímá tu přírodu a třeba vidí prostě, jak se mění během dne ptáci, jak třeba zpívají ráno, potom třeba odpoledne zase něco jiného, nebo i přes oběd klid. Že? Přes oběd je klid, nebo to, co tam byla ta předchozí fotka, to je z jarního dne, a to mě přišlo taky nejzajímavější, protože vlastně to byl den, kdy se uvolňoval pyl v lesích. A jsem seděl a najednou jsem viděl, že se zvedl všude oblak pylu, který prostě se nes tou krajinou, a prostě byl to přesně okamžik, to je třeba 1, 2, 3 dny v roce, kdy ty rostliny poznají, že je správné počasí a vypustí ten pyl, a prostě to, když člověk by seděl v laboratoři, tak si toho ani nevšimne, pak možná večer vidí, že všude na autech je povlak, na kalužích je povlak, ale prostě
já jsem to viděl přímo naživo, takže to jsou vlastně věci, kde přímo mě napadají věci, co by se dalo zkoumat a jsou to typicky věci, které většina fyziologů nezkoumá, protože to v laboratoři nevidí. Takže v tom bych viděl i přínos toho, že nejenom se tam opaluju celý den a tak, ale že i vlastně mi napadají nové souvislosti. Aby to možná někomu přišlo jako mrhání času, že být celý den venku a jenom pozorovat. Ale ty to právě hezky kombinuješ s tím digitálním nomádstvím. Co je vlastně tvojí prací v tom počítači? Mojí prací je v podstatě, říká se tomu bioinformatika, ten obor, což je vlastně zpracování biologických dat pomocí programování, kdy vlastně v posledních 10 letech se kumuluje ohromné množství dat sekvencí genomů. Před nějakými 23 lety jsme měli první osekvenovanou vlastně rostlinu, huseníček, modelovou rostlinu, zároveň ten rok byl osekvenovaný i lidský genom. Pak 10 let se postupně získávaly další a další sekvenované genomy a posledních 10 let to exponenciálním tempem začalo narůstat a my máme tu sekvenční informaci o desítkách, stovkách, dneska je to tisících rostlin, takže vlastně je to ohromné množství dat, ze kterých je možné vytěžit strašně moc informací a právě se odevírá úplně nové pole pro lidi, kteří nedělají jenom experimentální práci v laboratoři, ale právě zkoumají ty data na počítači. A proto vlastně já můžu na vlastně hlavní pracovní náplň čistě zpracovávat data a není to vlastně mrhání času, nějaké zašívání. A co z těch dat, jak se jako těží taková data? Tak máme, já teda vím, že samozřejmě, že tam máme hromadu písmenek, G, A, T, C, a jsou to nějaký miliardy písmenek, nějak se to zpracuje a co ty s tím můžeš třeba udělat? No já v podstatě měli lidi představu, jak je to docela velký ty data, tak takový genom nějakého organismu třeba, kdyby to se napsalo v textovém souboru, tak to třeba zabere třeba dvě DVDčka. Prostě tolik je to prostě písmenek, takže to jsou fakt v textáku, v textovém souboru, takže to jsou prostě stovky milionů a miliardy prostě těch sekvenčních znaků a v podstatě v tom je zakódovaná informace o tom, jaká je struktura proteinu a pomocí toho vlastně můžeme u každého organismu vydedukovat, jaké má proteiny, porovnávat je třeba mezi sebou, takže díky tomu můžeme vlastně rekonstruovat evoluci a to ne na základě toho, že přijdeme k rostlině a počítáme, tahle má 5 lístků v květu, tahle má 6, tak ty, co mají 6, budou příbuznější víc spolu, než z těch, co mají 5. To se dělalo posledních třeba 200 let. A teď poslední nějakých 20-30 let máme mnohem širší paletu právě zdrojů těch sekvenčních, kdy můžeme porovnávat, fakt zkoumat evoluci jednotlivých proteinů, když víme, že nějaký protein plní konkrétní roli v té kytce, taky můžeme porovnávat vlastně, jak se ta funkce vlastně v evoluci měnila díky tomu, že porovnáváme strukturu těch proteinů. No my víme, dneska vlastně na tady data koukáme mnohem častěji, nebo myslíme si o nich, že mají větší váhu, protože že to klasické srovnávání morfologické, který třeba si nejhezčí asi GT z květy zakreslil a pozoroval, tak vlastně se ukazuje, že plno těch přírodních věcí konverguje k nějakým podobným tvarům a zjevům a funkcím, kdežto ale ty konkrétní písmenka v DNA, tak ty mění že nějakým pomalejším způsobem, respektive. A přesně ty písmenka, hlavně tam těch znaků je mnohonásobně víc, takže mnohem z nás se detekuje, že něco vzniklo takzvanou konvergencí, to znamená několikrát nezávislými cestami se dospělo ke stejnému výsledku. Což třeba jako, že my jsme si vzali košili do studia. Přesně tak, no, nebo takový klasický příklad, když člověk vidí žraloka, rybu, delfína, tak všechno to má ploutve, ale každá ta skupina vznikla z jiných předků a třeba delfín vznikl z nějaké šelmy a není to vůbec ryba. Tak podobných procesů vlastně se v přírodě děje strašně moc. A je zajímavé, že posledních 10 let vlastně, jak se ta evoluce zkoumá na té široké úrovni velmi důkladně, tak se ukazuje, že to, co dřív se předpokládalo, že spíš evoluční změny jsou něco unikátního, co se prostě stane, a trvá to hodně dlouho, aby se něco takového stalo a spíš je to taková náhoda, tak se ukazuje, že
strašně často se v té evoluci objevují právě ty konvergentní změny, kdy se vlastně v nezávislých skupinách objevují stejné evoluční změny, stejné znaky a zřejmě prostě a i na té molekulární úrovni. Takže zřejmě ty organismy mnohem víc využívají nějaké třeba starobylé mašinérie molekulární, tomu říkáme, vlastně tu svoji výbavu proteinovou a využívají podobnými cestami, když třeba je potřeba se adaptovat na nějaké podmínky, tak prostě ta rostlina má daný set funkcí, které může využít a dost často se stane, že se v zcela nezávislých situacích stane stejný proces, že se ta kytka adaptuje stejným způsobem. Takže to do té evoluce vnáší poměrně zmatek a nečekané vlastně výsledky, že to není tak, že by ta evoluce se dělá hodně unikátně, ale mnohem častěji se prostě opakuje zcela nezávisle a využívá se v podstatě stejných cest mnohokrát. Mm-hmm. Ono i teda, že po chemické straně ty mutace jsou náhodné a obecně je to náhoda, co vznikne a jestli se to uchytí v populaci a v životě. Ale víme, že jsou nějaká horká místa, nějaký hotspoty. A i asi ten výběr cílí třeba na ty ploutve, jakoby, tak prostě vychytává všechny mutace, který to. Je to tak. A zajímalo by mě, jestli můžeme i, jakoby, nevím, jestli po těch hotspotech, ale po nějakých těch význačných událostech, co se vlastně děli a co my rozkryjeme, že jsou společný. Můžeme se dostat jako do minulosti? No právě to je to, co mě vlastně nejvíc na tom zrušuje, že vlastně, když díky tomu vlastně výzkumu té molekulární evoluce můžeme skutečně cestovat do minulosti, což teda biologové do minulosti chtěli cestovat stovky let. V okamžiku, kdy prostě se našly první zkameněliny, tak vlastně vnímaví lidé viděli, že asi v minulosti žilo na Zemi něco jiného než dnes. A v podstatě do přelomu tisíciletí byla jediná cesta, jak se do té minulosti dívat, skutečně jít po těch zkamenělinách a ty nějakým způsobem rekonstruovat. Ale zkamenělina je vlastně z toho je těžké pořízení, protože to je jako když člověk najde staré, zašlé někde na půdě album fotografií po pradědečkovi, někde uvidí tam fotku, nevím, z války třeba, nebo tak pozdrav z fronty. Teď tam vidí krásně, jak tam dědeček pěkně pozve, jaké měl kamarády, jaké bylo počasí, ale je to prostě jeden daný výsek prostě jedného okamžiku, který prostě najednou se před náma zjeví z té minulosti. Stejně je to, když objevíme zkamenělinu. A už nevíme vlastně, co bylo den potom, den předtím, nějaký hlubší kontext, nevíme, jestli ta fotka byla aranžovaná, nebo jestli takhle, jako se tam... Když se koukneme občas na některé zkameněliny, na ty kosti, jaký zvířata z nich byli schopni postavit. Přesně tak, no, jako všechny. A i současní dinosauři, když ty kosti už máme asi správně postavený, tak i ta finální podoba se neustále vlastně vyvíjí. Třeba dneska už se předpokládá, že dinosauři měli peří, což jako vlastně se před pár lety vůbec nevědělo. A to třeba díky tomu, že dneska jsme zjistili, že fakt jejich evoluční spřízněnost ptáky je poměrně blízká, takže se předpokládá, že... Mám pocit, že se i našly nějaké fosílie, třeba mláďat ve vejcích, ne? Nebo něco takového, že se objevuje víc. Hodně v Číně, myslím. A právě díky těm, ale tomu alternativnímu přístupu, kdy vlastně člověk zkoumá evoluci těch fyziologických funkcí, tak si můžeme vzít žijící organismy a vzít si třeba nějakou řasu, rostlinu jednodušší, třeba mech, plavuň, kapradinu, pak nějakou pokročilejší kvetoucí rostlinu a porovnávat, jaké funkce mají společné, jaké mají unikátní. A díky tomu, že vlastně srovnáme třeba, co má společného mech s třeba bramborou, tak protože společný předek mechu a brambory byla první vlastně rostlina, co byla na souši, protože to jsou velmi vlastně hluboce odvozené skupiny, tak vlastně my můžeme, a zároveň se můžeme podívat ještě, co to mají společné třeba s řasami, tak můžeme vlastně zrekonstruovat, jak musel vypadat ten první společný předchůdce všech suchozemských rostlin na souši. A ten vypadal teda jako mech nebo jako brambora? No, spíš jako mech. Můžeme ukázat takovou vizi obrazovou, kterou jsem kdysi nakreslil. Dělal jsem to pro článek v časopise Se živa, kdy vlastně... Asi koukáme
víceméně pod lupou teď tady na ty kytičky. Je to takový pohled z mikroskopického měřítka do makroskopického, takže jakoby člověk si představí, že by byl nějaká řasa, takže kolem sebe vidí ostatní řasy, které tam žijí a v pozadí vidí normálně makroskopičtější rostliny. Takže tady nahoře si tam roste nějaký starodávný mešík. Toto je něco, Bůh ví co jsem si tak vydedukoval, že třeba nějak tak mohly vypadat ty prvotní rostliny, kdy samozřejmě původně řasy jsou vázané na vodní prostředí a strašně dlouho řasy mohly žít pouze ve vodě, protože souš byla neobyvatelná z toho důvodu, že bylo ultrafilové záření velmi silné v těch dávných dobách a na souši se nedalo existovat. Po nějaké době vlastně se v atmosféře Země akumuloval kyslík a z kyslíku vzniká ozon a ten začal vlastně filtrovat to ultrafilové záření. To vlastně bylo díky činnosti rostlin, protože rostliny kyslík vyrábějí. Takže rostliny tím, že vlastně několik miliard na Zemi byly, tak vlastně postupně si připravili půdu pro to, aby mohli skolonizovat tu souš. A na té souši vlastně se rozjela úplně nová evoluce a ty rostliny nacházely úplně nové adaptace, jak na té souši žít, takže třeba začaly uvolňovat spory větrem, což předtím vlastně řasy uvolňují spory do vodního prostředí. Mají bičíky? Ano, jsou bičíkaté, zatímco u těch suchozemských rostlin je adaptace k tomu zbavit se té závislosti na vodě. A takovéto organismy nemáme ani ve fosílích, protože jsou to nějaké mikroskopické organismy, které se nezachovaly. A takže my jediný způsob, jak se dobrat k tomu, že nějak tak mohl vypadat, je porovnávat vlastně ty společné znaky, které mají mechy, řasové předchůdci a třeba plavuně, kapradiny a tak a dělat z toho nějaký průsečík a vydedukovat, jaké všechny třeba fyziologické vlastnosti měl ten společný předchůdce rostlin. Takže to je takzvaná evolučně vývojová biologie, která právě umožňuje toto v současné době a je to posledních třeba 5-10 let, kdy se to rozvíjí raketovým tempem. No, ty jsi relativně nedávno přispěl i ke genomu takové zvláštní řasy, chary, kterou si myslím, že nakreslil zde, jestli je to ona. Ano, tu charu vidíte jako ten keříček vzadu, v popředí jsou nějaké jiné řasy, zase je to obrázek z takového mikroskopického měřítka. Představte si, že jste nějaká bakterie, co sedí na povrchu řasy, tohle to je známá. Bakterie si ještě umím představit a ta charu asi slovo nikdo možná třeba ještě neslyšel. Že? Chara neboli česky parožnatka je poměrně zajímavá řasa, která vypadá jako taková malá přeslička. Dá se najít v čistých vodách, u nás poměrně vzácně, protože těch čistých vod moc není, ale nějaké třeba krasové jezírka v Českém krasu, Moravském, tam by se mohla najít třeba ve Středomoří je jí mnohem víc, protože tam je víc vápnité prostředí, ona to má ráda. Tak to je jedna z nejzajímavějších řas, protože je to řasa, která je strašně složitá. Normálně řasy jsou jakýsi šlém někde, člověk vidí zhluk buněk, který pak vypadá jak nějaký vlákínko. Vlákno nebo nějaký slizovitý chrchel. Zatímco chara je skutečně makroskopická rostlina, která má nějakých třeba 10, 20, 30 i víc centimetrů. A už mnoho let předpokládali biologové, že ta chara by mohla být blízce příbuzná těm suchozemským rostlinám, ale až vlastně v posledních 5 let se ví, že ona je sice velmi blízce příbuzná, ale zdaleka to není nejbližší příbuzný. Překvapivě mnohem blížší příbuzný jsou zástupci tady těch jednobuněčných takzvaných krásivek a chara je vlastně nikoli sestra těch suchozemských rostlin, ale jakási sestřenice, která zřejmě šla zcela nezávislou cestou z nějakých těch jednobuněčných a vláknitých předchůdců. Vzniklo několik linií, jedna z nich byla ta linie suchozemských rostlin, reprezentovaná mechy a pokročilejšími skupinami a z toho se odvodila pak na druhou stranu jiná linie, kde právě jsou ty parožnatky a pro nás jsou zajímavé právě z toho hlediska, že to je zcela nezávislá cesta, jak vytvořit to složité mnohobuněčné tělo a když porovnáváme, co mají společného třeba ty parožnatky s těmi normálními rostlinami, tak vlastně můžeme vlastně odhalit, jaké strategie ty organismy využívají k tomu, aby prostě z jednoduchého jednobuněčného těla udělali nějaké složité. To je právě na tomto to zajímavé a přínosné. Můžeme se tam pustit. My máme i video. Můžeme se kouknout na video. A tady vidíme teda
No, na obrázku byla pěkně zelená, tady je nějaká průhledná. Je to... Samozřejmě, když to člověk zvětší mikroskopicky, něco se nám tam hýbe. Je vidět, že to není organismus vůbec statický. Parožnatka jako je zajímavá rostliny, z toho hlediska, že má nejrychlejší vnitrobuněčný pohyb. A tam ona má ohromné buňky, ve kterých neustále proudí cytoplazma. A takže ty kousíčky, co tam proudí, jsou teda nějaká jádra, nebo to jsou chloroplasty, nebo spíš něco, to jsou nejsou to ani jádra, ani chloroplasty, jsou to specifické nějaké organelky, co tam proudí. A aby měli diváci představu o měřítku, tak ty koule žluté, to jsou vlastně... To nejsou vši. To nejsou to nějaké vodní vši, ale jsou to vlastně spory, kterými se ta chára množí. A takový prasemínka. Prasemínka by se dalo říct. A ty vlastně mají velikost kolem třeba 0,5 mm, takže tohle je třeba výřez několik centimetr, 2 třeba velký. Takže je to poměrně malá řasa, ale oproti jiným řasám je obrovitá. No a my teda, tady co teda máme, co si z toho můžeme odníst? A když vezmu rostliny, tak my máme, spíš mě zajímá, jaký zemědělství, jídlo. K čemu ta evoluční příbuznost třeba může nám pomoct i nějak třeba v produkci potravin, klimatická? Tak primárně je to takové základní poznání toho, jak ta rostlina funguje, jakým způsobem a když i dedukujeme třeba jakým nějaké ty společné znaky, tak třeba se můžeme dobrat i k novým fyziologickým funkcím a zejména třeba regulacím, které jsou důležité pro tvorbu toho těla. A samozřejmě, když objevíme nějakou fyziologickou regulaci, která přispívá k tomu, že se vytváří rostlina, tak pokud najdeme způsob, jak třeba to zasáhnout nějakým buď jedem nebo nějakým genetickým vylepšením, tak samozřejmě to můžeme využít v zemědělství. Takže tímto způsobem. Ty už jsi dneska mluvil o tom pilu. Pil teda studuješ taky hodně. Tam děláš tam i něco je to vlastně evolučního na tom pilu? Je to v podstatě, dalo by se říct, nesouvisející, ale nakonec možná uvidíte, že to spolu všechno souvisí. Další věc, co mě zajímá, kromě této dávné evoluce rostlin, je funkce prašníků. A prašníky jsou velmi zajímavé, vlastně orgány rostlin. Na obrázku můžeme vidět, jak vypadá vlastně květ zblízka. Je to nám všem známá řepka a ta je vyfocená brzo ráno, krátce po východu slunce. Vidíte, že ten květ je krásně orosený kapkami rosy a ten květ se odevírá velmi, velmi brzy, často už nad ránem a čeká na opylovače. Ale k čemu je ten opylovač je důležitý? Je důležitý k tomu, že na prašníkách, které se vlastně uvolňují z toho květu, je pyl a ten pyl potom ty opylovači, včely, čmeláci, různé třeba pestřenky a další hmyz odnášejí a opylují ty rostliny. A tady máme krásnou ukázku, že ten květ ráno je celý obalený rosou. Kdyby v tuhle chvíli se otevřely ty prašníky, tak ten pyl navlhne, třeba začne předčasně klíčit. A já, když jsem pozoroval právě rostliny přímo v přírodě na lokalitě, tak mě vlastně fascinovalo, jak ta rostlina při odevírání prašníků čeká na příhodné podmínky meteorologické, takže je neodevře, dokud je ta rosa, ale počká si, až začne být teplo a zároveň v tu chvíli začne lítat hmyz. A to samozřejmě je známo už stovky let, nebo víc než 100 let, že odevírání prašníků souvisí s počasím, ale primárně se předpokládalo, že to je spíš nějaká vazba mechanická, kdy prostě začne svítit sluníčko, ty prašníky vyschnou, protože to jejich odevření je prostě na základě toho, že začnou vysychat. Jeden z pohybů rostlin, ano, je to prostě pohyb rostliny a že prostě je to čistě fyzikální proces, kdy ten prašník vyschne a odevře se. Ale mně přišlo prostě z takové intuice, že to nebude tak jednoduché a že ta rostlina spíš skutečně ví, co se děje kolem ní a integruje ty vlivy prostředí a přesně ona sama řekne, kdy se ten prašník má odevřít. Když překlikneme ještě na to video, tak to je poměrně pracně získané video, kdy vidíte pod mikroskopem vlastně nasnímané odevírání toho
toho prašníku, jak se z něj vypadá to jako povědomě, ale pak se stane něco úplně jiného. A je to nasnímaný časový okamžik řádově třeba desítky minut. To samotné odevírání prašníku trvá řádově minuty. A tady je vidět i dokonce blizna a tam dokonce probíhá i opylení vlastně. A je vidět, že skutečně ten prašník se smršťuje při tom odevírání, ale já jsem si říkal, že to smršťování nebude právě jenom vyvolané těma vnějšími podmínkama, ale že ta rostlina musí rozhodnout, kdy k tomu dojde. A díky mé studentce, co se tomu věnuje už mnoho let velmi pečlivě, tak už máme řadu experimentálních důkazů, že fakticky ten prašník on sám si rozhodne, kdy k tomu vyschnutí dojde. Takže to je vlastně, dalo by se říct, taková řízená sebevražda toho pletiva, kdy vlastně to pletivo těch stěn prašníků tím, že vysychá, tak vlastně ty buňky umírají. A to je velmi typická věc při tom vývoji rostlin, že nejenom dělení buněk, růst, ale i ta řízená smrt je součástí toho životního cyklu a je neméně důležitá než ty jiné procesy a skutečně musí dojít k tomu, že ta rostlina si uvědomí ty vhodné podmínky a na základě toho spustí to řízené vysychání toho pletiva, to se odevře, ty buňky umírají, pyl se uvolňuje. To slovíčko řízený je docela důležité k tomu, že rostliny samozřejmě mohou vyschnout, ale my teda víme, že ta buňka, když se snaží a má dostatek těch signálů k tomu, aby přežila, tak tu vodu v sobě udrží, že? Přesně tak. V podstatě, jak dlouho chce. A zároveň i prašníky se mohou odevřít v podmínkách vysoké vzdušné vlhkosti, třeba nějakých tropických rostlin, dejme tomu někde v hloubi pralesa, kde třeba by ani k tomu vyschnutí spontánně nedošlo. Fyzikálně. Tak fyzikálně, tak ta kytka země umí tu vodu řízeně odtáhnout z těch buněk na základě nějakých osmotických procesů, kdy táhne vlastně za zvýšenou koncentrací cukru v jiném pletivu, třeba tu vodu a tak. Já si tady trošku odbočím. Rozhodně tu vidím zelený fluorescenční protein, za jehož objev a provoznění a vylepšení byla v roce 2008 udělána Nobelova cena. Ale vidím tu i něco žlutého a červeného. Z kolika kanálů je tohle video složený a jak dlouho jak je pracný vytvořit takovouhle půl minutu? Tak na tomto videu je vlastně jednak je tam právě dva kanály zelený, červený, jejich smícháním vzniká ten žlutý odstín a je to vlastně linie, říkáme markerová linie, to znamená nějaká rostlina, která je geneticky modifikovaná, takže má v sobě ten fluorescenční protein. Udělal to náš kolega Matthias Fendrich ještě když byl v zahraničí. A je to linie, která je právě designovaná k tomu, aby se ukázalo ten okamžik, kdy umírají buňky. A buňka má v sobě vakuolu a cytoplazmu a tam je jeden červeně fluoreskující protein, který je v té vakuole a zeleně fluoreskující, který by měl být okolo. A za normálních okolností by člověk měl vidět uprostřed buňky červený signál, kolem toho zelený signál. Jakmile ta buňka umírá, tak se rozpadá ta vakuola a vlastně se to splývá dohromady a vidíme tam žlutý signál. Tady v tomto přiblížení úplně není možné tohle interpretovat, ale když se na to podíváme v detailu, tak fakt je vidět, že ty buňky právě najednou začnou umírat okamžiku právě to, když se ten prašník začíná otevírat. A jak je to pracné? Nejpracnější je na tom dostat tu rostlinu pod ten mikroskop a tam zajistit, aby se začalo odevírat. Vzhledem k tomu, že ten proces odevírání prašníku probíhá velmi brzo ráno, prakticky po východu slunce, tak... Počkej, tu máš kytku v laboratoři, dáš ji pod mikroskop a ona ví, že je ráno. Kytky prostě vědí a my i v kultivačních místnostech, tohle byla rostlina vypěstovaná v kultivační místnosti, aby to bylo standardizované ty podmínky, tak vlastně tam má denní cyklus. Takže jsem musel jít na katedru někdy v 5 ráno, ještě když byla tam tma, ty rostliny
měli noc, tak jsem ji za tmy přines pod mikroskop, tam jsem musel opatrně jí vlastně umístit ten květ pod mikroskop, ale ten květ jsem nemohl ustřihnout, protože rostlina je hodně chytrá a jakmile se ustřihne, tak celou rostlinou proběhne nějaká vlna elektrických vzruchů a ta rostlina okamžitě ví. Pomalý většinou, ale už několik typů známe. Přesně a ta kytka vlastně okamžitě ví, že se něco děje a třeba takový proces jako růst, který tady vidíme, tak by se okamžitě zastavil. Takže jsem tam musel celou rostlinu umístit do toho mikroskopu a snímat a občas se to odevřelo tak rychle, že jsem nezastačil ani začít snímat. Takže to byla piplačka, ale se to stojí za to. No a tady máme i nějaké stvárnění, třeba nějakých výtrusných a pilových a kdo ví čeho. Někde si zase zpátky k té evoluci jsme se dostali. Proč se nemůžeme kouknout na charu, jak otvírá? Na charu vlastně prašníky. V podstatě chara ještě prašníky v podstatě nemá, protože ty vlastně vznikly až vlastně jako evoluční novinka těch rostlin na souši vlastně, které postupně vytváří výtrusnice a z nich potom vznikají prašníky, ale právě na této trošku psychedelické vizi je stvárněna taková evoluční souvislost mezi prašníky, prašník vidíme tady vepředu, to červené, i tady vzadu červeně jsou prašníky. Hromadu bledě modrého pilu, co se ano, z toho volně sype. bledě modrý pil. A to okolo jsou výtrusnice, tady třeba vidíme tyhle mysteriózní útvary, to jsou výtrusnice kapradin. To, co je tady nahoře, jsou výtrusnice nějakých už dnes neexistujících rostlin vyhnulých. Nahoře máme výtrusnice mechu. A v podstatě evolučně všechny tyto orgány spolu souvisí. Je to odvozena, ty prašníky jsou odvozené od těch výtrusnic a pil vlastně souvisí s tím výtrusem, který vidíme ještě u té parožnatky. V podstatě to je obdobná struktura. A v podstatě já si myslím, že vlastně v té regulaci, kdy ta rostlina vnímá ty příhodné podmínky na otevření prašníku, tak v tom tkví vlastně hodně hluboká evoluční nějaká podstata právě přizpůsobení rostlin k životu na souši, protože už ty prvotní rostliny na souši, které máme tady, měly výtrusnice a ty se odevíraly zřejmě právě taky tím způsobem, že vysychaly, praskaly a možná vnímali to počasí. A je možné, že to vnímání počasí, které je u prašníku, je v podstatě na stejném principu jako u těch prvních rostlin, takže my bychom se vlastně mohli dobrat k té evolučnímu prapočátku těch rostlin právě i touto cestou. A vzhledem k tomu, že vlastně ty nejstarší rostliny nebyly nic jiného než výtrusnice na stopce, tak skutečně to odevírání výtrusnic mohlo být jedním z nejstarších vlastně mechanismů nebo vůbec událostí, které se u té rostliny, fyziologických událostí, které se u té rostliny děly. Takže vlastně takhle se zkoumáním současného procesu u moderních rostlin můžeme dostat zase k té minulosti a rekonstruovat, cestovat do pravěku, jak všem parafrázovat klasicky. A ty pěkně vyprávět a i stvárňovat ilustracemi, o čem přemýšlíš. A zároveň v té bioinformatice vlastně jdeš úplně do té hloubky až do toho mikrosvěta, který nikdo vidět nemůže, jenom si ho vizualizujeme. Když se... a tvoje vlastně bakalářka, diplomka, dizertačka, všechno se to týká proteinů. Mm-hmm. Já mám teda hrozně rád takový ty videa s těma proteinama, jak se tam hýbou a enzymy něco dělají a různě. Replikace DNA třeba má pěkný video. Ty jsi taky jedno vytvořil, ale teda vytvořil si na rozdíl od jiných podle mě i tu zvukovou složku. Asi si ho nejdřív pustíme. Nebo možná k tomu můžu říct nejdřív komentář. Vlastně já jsem se věnoval během svého studia v diplomové práce a dizertace jednomu specifickému proteinu, který jsme měli vytipovaný, že interaguje s membránou, s cytoskeletem buňce, což není v tuhle chvíli úplně důležité, ale mně přišla strašně zajímavá struktura toho proteinu, kde se opakují mnohokrát za sebou stejný motiv, tak jsem si říkal, že když by člověk měl nějakým způsobem vlastně analyzovat tu strukturu proteinu, tak může se dívat na sekvenci písmenek, ale to je velmi vlastně těžko stravitelné. Může se dívat na nějaký ten model proteinu, ale to taky není jednoduché a v té době ještě nebyly. A nebo
i to převést na nějakou hudební vlastně věm a tady jsem vlastně každé té aminokyselině, co tvoří ten protein, přiřadil určitý tón a když se to pak pustí jako skladba, tak je vidět ta vlastně periodická struktura toho proteinu, tak si to můžeme pustit, nelekněte se. Zároveň je k tomu ukázán 3D vlastně model toho proteinu, jak funguje, nebo jak dneska si představujeme, že by mohl vypadat. A to je taky poměrně zajímavá věc, kdy před řadou let jsme vůbec netušili, nebo nebyli jsme schopni odvozovat moc spolehlivě strukturu proteinu, protože to je vlastně teoreticky to šlo spočítat, ale bylo to tak náročné, že by to trvalo nehorázně dlouho. Byly nějaký soutěže, že jo, a ty nejlepší výsledky měly nějakých 60-70%, myslím, tehda. Ano, a právě před pár lety díky aplikaci vlastně umělé inteligence se tohle mnohem víc zpřesnilo a dneska u každého proteinu významného už je ta predikce vlastně ukázaná, spočítaná a je to vlastně mnohem jednodušší, rychlejší a dneska už můžeme se na ty proteiny dívat, i když vlastně nebyl dělán nějaký experiment, který by tu strukturu v laboratoři zkoumal, což samozřejmě šlo už desítky let. Pomocí nějakého rentgenového záření je možné určit přesně strukturu proteinu, ale to je strašně pracné. Je to celý experiment na několik let. Svítit rentgenem je jednoduchý, ale přimět proteiny, aby vykrystalizovaly do stejné struktury, je občas nemožné. Přesně tak a u některých to nejde. A díky té umělé inteligenci třeba i u takhle zvláštních proteinů jsme schopni určit tu jeho možnou strukturu. A ještě v kombinaci s tou zvukovou složkou tam je slyšet na tom ta periodická struktura toho proteinu a až to dělá takovou chytlou melodii. Máte takovou zvláštní zatočenou strukturu. Tady asi byl nějaký disulfidický můstek. Možná, nebo možná je to spíš jenom náhodné. Jenom jeden konec vidím. Tohle je specifický protein, který v podstatě příliš strukturu nemá, je to spíš takový flexibilní hádek, který právě je zajímavý v tom, že se může asi na něco v té buňce lepit a dělá takového flexibilního regulátora různých procesů. On může být jak na membráně, tak z ní potom se odpojit a putovat po buňce a ovlivňovat tam další věci. A to je pěkný protein, protože už o něm něco víme. Rozdílovat ještě furt nějakých asi 20% proteinů, který jsou ne. A možná ještě víc. Možná ještě víc. A k tomuhle proteinu řeknu i zajímavou historku, kdy vlastně jsem se díval na přednášku mé kamarádky, co pracuje na botanice, která zkoumá adaptaci horských kytek a právě na molekulární úrovni, na úrovni těch proteinů. A ona dělala přednášku pro středoškoláky někdy během covidu. A ona tam ukazovala nějaké kandidátní proteiny, které při jejím výzkumu se ukázaly jako klíčové pro adaptaci na ty hory. A já jsem koukal na ten seznam a vidím, tohle je tady můj protein, na kterým jsem dělal diplomku. Jak taková náhoda prostě mezi 25 000 proteiny, které v tom husejníčku jsou, tak tady dva lidi prostě ze stejné školy, ze stejné univerzity náhodou přijdou nezávislými výzkumy k tomu, že dělají na stejném proteinu. Tak jsem hnedka jsme se skontaktovali a rozjeli jsme vlastně další projekt, který možná nám vlastně umožní přímo odhalit, které konkrétní místo v tom proteinu, jedna konkrétní aminokyselina, která je důležitá k tomu, aby ten protein zřejmě změnil svoji vlastnost a umožnil kytce lépe přežívat v horském prostředí. A ukazuje se, že to asi bude souviset právě s těmi prašníky a pilem, protože ten protein se uplatňuje při klíčení pilu, takže vlastně všechno se nám to propuje dohromady. Ty jsi povídal, že ona i teda dělala nějaký jakoby středoškolský aktivity. U nás na fakultě máme taky plno nebo aktivit pro mimoškolní zájemce. Teď naposledy bylo světové kolo dokonce biologické olympiádě, jestli se nepletu, tak v Kataru? Někde v Arábii to bylo. Nějak tak, no. V Dubaji.
A letos teda jsme neměli úplně velký úspěch, ale tradičně biologická olympiáda je u nás podporovaná a vozíme si pěkné úspěchy. Řadu medailí, ano. A i kolegyně Majda Bohutinská, která právě studuje tu adaptaci horských kytek, tak právě ona sama vyšla z biologické olympiády, byla skvělou reprezentantkou právě na mezinárodní úrovni a já ji znám vlastně už vlastně z těchto dob vlastně jejich středoškolských studií a je třeba říct, že vlastně ten typ mimoškolního vzdělávání prostřednictvím těch biologických olympiád je strašně důležitý pro ty nadané studenty se zájmem o tu vědu, protože vlastně jim to umožní se dostat k tématům, které by sami těžko nějak do sebe absorbovali, protože samozřejmě existují různé knížky o přírodě, ale přece jenom ta popularizace na úrovni knih pro děti je hodně pozadu oproti tomu modernímu výzkumu, který vlastně jde tak dopředu, že vlastně je vůbec těžké tomu rozumět, pokud člověk přímo tu vědu nedělá, tak ani není schopný to nějak třeba potom popularizovat třeba pro tu mládež. A takže je důležité, že ty sami vědci, někteří, co vlastně mají zájem popularizovat to pro tu mládež, tak věnují čas právě přípravám třeba těch biologických olympiád a dalších podobných akcí, jako třeba můžeme zmínit Arachne, což je soustředění pro středoškoláky, nebo další třeba fluorescenční noc, což je takové zase setkávání zase středoškoláků s biologickými zájmy. Si člověk mohl kouknout do toho mikroskopu na ty zeleně svítící věci. Přesně tak. A vlastně tam jednak formou různých soutěží motivuje vlastně takovou soutěžovou formou ty studenty k tomu, že se vzdělávají, protože jen tak vzít si tlustou bichli a začít si číst od první stránky po poslední, to není příliš stravitelné, ale když člověk má nějakou sadu otázek, třeba buď formou nějaké soutěže přímo prezenční nebo nějakého třeba i korespondenčního semináře, který si vypracovává doma, tak ho to motivuje v tom, že si hledá ty informace, naučí se pracovat ze zdroji a já vlastně jsem tím získal hlavní vlastně rozhled nejen biologii, protože mě zajímala na střední škole i chemie, fyzika, takže jsem se účastnil různých olympiád, korespondenčních seminářů a vlastně jsem se hlavně naučil získávat informace z různých knih, naučit se takové to rychločtení, že člověk otevře knihu, prolistuje a najde tu informaci, co potřebuje a potom dneska v době internetu získat vlastně všechny informace jsou dostupné, ale není snadné se k ním dobrat, takže... No, případně se v nějakých vyznat. Že? A vyznat se. Dobrým příkladem právě ta moderní biologie, kapitola genetika, když se objeví na střední škole, tak najednou velká sada, hrozně moc pojmů, které se v podstatě berou jeden za druhým, ale nějaký vnitřní pochopení nebo jak si to člověk má uspořádat v hlavě. K tomu právě slouží třeba ty mimoškolní aktivity asi velmi dobře. Nadaný děti, většinou se v médiích mluví o podpoře, že spíše té spodní části těch studentů, žáků, kteří potřebují nějakou pomoc k tomu, aby se dostali aspoň na takovou tu úroveň, co bychom je odfajfkovali. A to vzdělávání dodatečný pro ty nadané děti většinou jako pomíjí, moc se o něm nemluví. Je to taková... Ale teda zase na druhou stranu řekl bych, že když se lidi zajímají, tak v každém tom oboru si někde najdou nějaký, těch zájemců je hodně. A je to i důležité nejenom z toho hlediska vzdělávacího, ale i vlastně ty studenti tam se dostávají do komunity, což je pro ně důležité, protože často v kontaktu s s dětmi běžných zájmů, tak přece oni tím, že se zajímají o ty vědu, tak přece jsou takový trošku jiný v tomhle tom. A tím, že si nemají třeba s kým o tom povídat, tak mohou se cítit takový třeba vyloučený z té společnosti, ale najednou, když se dostanou do té komunity těch nadšených biologů nebo chemiků, tak se najednou ukáže, že to nejsou žádní introverti a tak, ale prostě jsou to normální děti, které prostě akorát zajímají jiné věci. Takže podpora těch olympiád a dalších akcí je nesmírně důležitá, protože to vytváří tu komunitu, ty lidi to vlastně ukotvuje a z těch komunit pak se rodí nejenom třeba i špičkoví vědci, ale vůbec třeba nějaká společnost inteligentní potom provázaná a je to důležité pro celkové fungování
fungování společnosti, protože ne každý skončí ve vědě, ale ty lidi pak dělají všechny možné povolání. Často i dokonce to bývá tak, že tyhle hodně nadaný studenti pak třeba nebývají automaticky špičkoví vědci, protože často s tím velkým nadáním ním se spojí velká zvědavost, ale i třeba malá taková píle, že člověka něco nadchne, začne se o to zajímat, ale už třeba nemá tu schopnost do té píle prostě vysedět nějaký ten výsledek, takže třeba... To se vlastně říká hodně často, když má člověk nebo učitel rozpoznat toho nadaného žáka ve třídě, tak často je právě těžké, protože to nebývá ten premiant, ale bývá často i třeba velmi špatné známky. A i proto tu pak běžnou vědu je mnohem důležitější mít tu píli, takže z těch lidí, co třeba se účastní těch olympiád, tak třeba z některých jsou třeba lékaři, kde zase je to trochu jiný typ povolání, z některých může být cokoliv jiného, ale furt je to prostě, ty lidi jsou poznamenány určitou komunitou, která je založená na jiných věcech, než prostě nějaká primární třeba ziskuchtivost, spíš schopnost umět něčeho dosáhnout, jít si za svým poctivou prací a tak, takže je to důležité pro celkový rozvoj těch studentů. A ty by ses posadil kam mezi toho nadaného a pilného člověka? No tak nechci být neskromný a označovat se za nadaného, ale myslím si, že ta pilnost mi občas chybí, že snadno se nadchnu pro nějakou věc. Vymyslím si plno vlastně hypotéz, pak třeba udělám nějaký pilotní pokus a už vlastně vidím, že to není tak jednoduché a už vlastně... Zase to ochladává. A zase to ochladne. Pak člověk si jenom tak rejpnul. Přesně tak, no. Takže pak člověk často musí udělat v té vědě mnoho pokusů, které vypadají, že vlastně k ničemu nevedou, ale pak, když se po mnoho týdnech, měsících to vyhodnotí, tak najednou se třeba ukáže, že tam skutečně nějaký výsledek je, nějaký rozdíl a musí se to vysedět, musí se udělat hodně opakování, což když člověk má dobrý nápad, ale udělá jenom jeden pokus nějaký jednoduchý, tak nic nezjistí. Takže ta píle je v té vědě úplně to nejdůležitější. Tak já budu držet palce, ať se daří všechny projekty, které jsou asi tou nejlepším odrazem té píle. A uvidíme se někdy příště třeba. Tak díky. Já děkuji divákům. Nashledanou.